Ráno, keď máš na to, tak je to.
Ja, to
Ale rád, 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 ale
siedmi czas. Hey! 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 H
Ja
Ja,
Jednou byla po učech. Slyšek, ale také a to ne, to pršilo. No. To toho líbí hodně. No. A to jsem měl tý jídl, ale to má. No tam byla zábava včera. Go, go! Thank you.
Dopiero Ale to je to, co je to.
sama, musí tam musíš sama, zvolej vpředu. Nebudu, protože ty jsou do hudy, ne? Trvá.
napisał list, kamerady? Nie, to sam. Anto Leonio! Máš pivo, ale konec spadlo. Ne, já mám malý bolády, víš? Come next.